Čau, tady se Bajk, vítejte u dalšího videa. Před nějakou dobou jsem na Instagram dával, ať mi posíláte fotky vašich motorek, ale neřekl jsem vám, k čemu to potřebuju. Dneska se to dozvíte, protože dneska si budeme hodnotit vaše motorky, které jste mi poslali. Pár jsem si jich vybral, které bych chtěl ohodnotit a dneska se na to vrhneme. Ještě bych chtěl dodat, předtím než začneme, že každý má jiný vkus na motorky. To, co vám se líbit může, mně se zrovna líbit nemusí, takže mě prosím neokamenujte a stále je to jenom můj názor a hlavní je, aby se vaše motorka líbila vám, ne mně. Jo, já jsem tady jenom pro content. Motorky nebudu hodnotit pouze vzhledově, jakože stylem je tam pěkný polep, není tam pěkný polep, ale budu hodnotit i třeba doplňky, jaké jsou na motorce, takže jestli tam máš nějaký hezký výfuk, nebo máš třeba stupačky, co ti barevně ladí, kola, které ti barevně ladí, tak to jsou plusové bodíky. Víc bodů samozřejmě bude 10, nejméně bude 1, ale na jeden bod se určitě nikdo nedostane, protože to nevím, co byste museli mi poslat za motorku, abyste dostali 1 bod, kámo. To by bylo crazy. Začneme tady tímto Husabergem a hned já musím říct, protože to je krásný. Jako fakt je to pěkný. Mně se Husabergy strašně líbí. Sám bych Husaberga někdy chtěl. A Bergové mají prostě jedny z nejhezčích faktory polepů. Hodně lidem se to nelíbí, já nevím, ke mně to prostě jaksi tak jako promlouvá ty polepy, úplně, jo, je to krásný, jako mně se to fakt hrozně líbí. A potom je tam krásný FMF-ko, to je taky jako bomba, to se mi líbí, nevím, jestli tam je IceWatt, ale to asi není, ale to nevadí. Jenom jediný, co mě sere, tak je to odrbaný víko spojky. To bych možná jako vyměnil, nebo aspoň třeba nalakoval, nebo něco, to mě jako strašně štve. Potom líbí se mně, jak je tady ten kryt toho rámu, protože rám je že žlutej celý, ale líbí se mi, jak je tady ten kryt, že to tak trošku tu žlutou jako zakrývá. Jako je to potom hezčí, já nevím, mně se ty bergy jako se žlutýma rámama moc nelíbí, i když jako ono, to je jako barva toho Husaberga, ale já nevím, mě vždycky přišlo, že to tam moc neladí, proto cením kryt rámu, se mi tam velmi líbí. A modrý kola Excelový, ty jsou taky jako bomba. Modrý středy, myslím si, jo, zlatý niply, černý špice, kámo. Co víc prostě, je to moc pěkný, hrozně se mi to líbí. MX gripy, ty jsem jezdíval taky, asi v tom nemám co víc dodat, jako je to pěkný prostě. Líbí se mi to. Potom vidím, že máš kryt kivné vidlice, to se mi taky jako celkem líbí. To je takový jakože levnější možnost, než když lakovat kivku, ale je to pěkný, jak je to černý. A ladí to hlavně i s tím krytem toho rámu. Ale mně se to jako líbí a za mě bych dal nějakých 7,5. Je to nadprůměr, ale jsou tam nějaké věci, co bych jako ještě možná zlepšil. Takže takových 7,5 až 8 bych ti hodil. Jinak je to moc pěkný. Další, co tady máme, tak je Suzuki RMZ 4 pade. Myslím si teda, že to je 4 pade. A jako takhle, od prvního pohledu je to fakt jako pěkný. Je to takový, jak je to celý černý, takový jako tmavý, tak je to prostě, tak má hrozně takovou zajímavou energii ta motorka. Já nevím, jak to popsat. Hele, máš tam Akrapovič full, i se svodem, to je pěkný. Hinson výkon spojky, to je taky top, to se mi tam velmi líbí. Potom přední zadní tlumiče. Zadní tlumič bude asi nějaký, buď custom, nebo to někdo dělal. A přední tlumiče jsou pěkný, tak jak jsou takový jako zlatý. Vidím tady bat, tu, potah sedla, to je taky pěkný, to se mně líbí velmi. A líbí se mně, jak je to tak jako lehce a i do té žluté, že jako je to černý, nejspíš jako, aby to bylo černý ta motorka, protože aj rávky jsou černý, plasty, všechno. Ale potom to sedlo, tak ono má, že jo, ty proužky žlutý, barped máš žlutý a máš trochu žluté na gripech. A ono to tak jako k sobě hezky jde, že to hezky ladí. Vidím hodně špičatý stupačky, to musí být ničiče podrážek úplně crazy. A jediný co, tak bych asi možná zkusil trošku rozleštit ten rám. Tady v té spodní části, tady je takový, nebo nevím, jestli to dělá ta fotka, že to je takový rozostřený. A tady je takový jako, takový prostě trošku rozbitý, nebo jako už sešoupaný. A ještě bych na to Akrapa hodil Akrapovič nálepku. Tam mě jako celkem vytáčí, že tam není. Třeba je z druhé strany, to je taky možnost. Ale já bych chtěl, aby byla viditelná. To by mě udělalo radost. Ještě vidím teda černou páčku spojky, to bude nějaká tuningová na cross. Hele, ale jinak jako, jinak pěkný, jinak se mi to moc líbí.
A asi bych to ohodnotil stejně jak toho Berga, ale tohle bych dal možná o půlku víc a dal bych tomu 8. To se mně možná líbí víc jak ten Berg. A to jsem nečekal, že to hodnotím nad Bergem. Naši motorka, kterou tady máme, tak je KTM SXF a máme tady i modela mladýho. Takže půjdeme od spodu. Kola, modrý středy, Excelový černý rávky, myslím, že to jsou. Ty jsou pěkný. To se mně moc líbí, ty modrý středy. Protože ty modrý středy, tak oni jdou pěkně, jak máš ty Red Bullový polepy, tak to k tomu tak jako hezky nenápadně ladí. To je takový jako pěkný, hezký detail, to se mně moc líbí. Potom oranžový víko spojky, černý rám. Ten černý rám bomba. Oranžový víko spojky taky prostě ladí k tomu, jenom na mě je to takový asi možná až moc to víko oranžový. Že bych jako, no jako zase to je jako vo vkusu, ale říkám jenom, že to tak jako hrozně svítí to víko. Potom chain slider a oba dva jsou oranžový, to je pěkný, to je taky takový hezký detailík. A vidím, že i kryt rámu je oranžový, takže tady tak v té spodní části jako hodně oranžový na sobě bych, jako to je zase jenom prostě podle mýho vkusu, abych tam asi nehodil tolik oranžové jako najednou. A spíš bych se to snažil jako trošku rozmístit od sebe. Bohužel nevidíme motorku z druhé strany, bychom se podívali, jestli tam je nějaký krásný laďáček, nějaký FMFO nebo Akrapovič. Ale svod teda vidím s tady asi, že nejspíš bude Origo. Potom ten polep, hele, prostě tady ty polepy Red Bullový KTM jsou pěkný, jako mně se hrozně líbí, takže k tomu asi nemám moc co víc říct. A jenom mě teda trošku mě vadí, nebo ne, že vadí, ale jako dal bych nějaký polep i na tu masku. To je takový jako hrozně prázdný, že to máš jako krásně, jako máš to všechno celkem sladěný a pak je tam jako jenom ta bílá maska, která je tam tak jako sama. Takže to bych možná ještě na to hodil nějaký polep, třeba nějaký číslo nebo něco, no Red Bull, KTM, něco, prostě cokoliv. Ale jako jinak, musím říct, že tak je dost pěkný. Jo, tady ty faktory polepy jsou jako hrozně hezký. Mně se to líbí. Máš strašně slítanou přední gumu, kámo, vyměň si. Tady jsem se ještě teď všiml, že máš i oranžový kryty na chladiče, to je taky pěkný. Teď jsem si to všiml taky, to hezky k tomu ladí. Takže to je dobrý, to se mně moc líbí. A i gripy jsou oranžový, to je bomba. Takový jako nápadně oranžový. Hele, to je bomba, to se mně líbí tady to SXF. To vypadá fakt jako moc pěkně. A já bych tomu dal taky takových 8. Jakože faktory polep, moc pěkný, barevně to ladí, modrý středy jdou k těm polepům, černý dávky taky, ty oranžové doplňky tam, říkám, na mě jich tam možná o trochu víc, jako na jednom místě, že bych je trošku rozmístil, nebo bych si s tím trošku pohrál a jako něco z toho bych nějaký části láknul do černa, aby to bylo takový jako víc stealth, ale jako jinak je to moc pěkný a za mě dá asi dalších 8. Teď tady máme KTM 4 pade. By the way, polepce, který dělal Gregy, jo, design by Gregy, běžte na jeho web, když při objednávce použijete slevový kód SEBIKE5, dostanete 5% slevu na vaši objednávku. Takže to se vyplatí, že jo. A jdeme to ohodnotit. Hele, já když jsem viděl tu motorku poprvé, tak se mi to strašně nelíbilo, ten polep, a byl jsem takový jako, že ty vole, co to je, ne, jako to. Ale teď ještě, jak jsem si před natáčením ty jako motorky procházel a koukal jsem na to, tak se to ke mně jak si ten polep dostal. A vypadá to fakt jako celkem pěkně. Jako začalo se mi to líbit. Líbí se mi i ty kola, ale to bude jako asi celopolep těch kol, ale i tak jako vypadají pěkně. Líbí se mi prostě, jak je to barevně slazený a je to takový jako neúplně přeplácaný, ale zároveň je to jako plný ten polep, že jako to plní všechny, odškrtává to všechny boxy prostě v mojí hlavě, který chci, aby to odškrtávalo. Tady z té fotky to jde špatně poznat, ale nevím, jestli to jsou červený nebo oranžový středy. Ta červená by k tomu asi ladila víc a jestli to jsou oranžový, tak to k tomu asi za mě moc neladí. Kryt kivky cením, zase vypadá to prostě líp s tím, jo, kdyby ten kryt oddělal a byla tam ta stříbrná kivka, tak to prostě není tak clean za mě. Jako s tím to vypadá úplně bombově. Potom to samý kryt rámu, ale ty máš rám černý, takže to je tam tak jako spíš jako reálně kryt rámu, než pro nějakou estetiku, si myslím. Černý víko hlavy, černý víko zapalování, hele, to vypadá taky pěkně, to se mně taky moc líbí. Potom vidím, že i stojan je na černo, takže celý ten spodek tady té motorky víceméně, jakože kivka, stojan, a rám, a víko spojky a víko zapalování je na černo, tak to tak jako hezky uceluje, že to vypadá jako
Pěkně, prostě jde to k sobě úplně luxusně, to se mi moc líbí, to je jako pěkně barevně slazený. Hele, ring light, tam není asi co víc dodat, mně se ring light strašně líbí, to je moc pěkný. Potom takový ty polepy na vidle, tak je pěkný. Co mi tam celkem moc nesedí, tak jsou ty oranžový brejle. Ty k tomu moc neladí, protože na tom polepu oranžovou nemáš, že jo? Máš tam takovou červenou, která přechází do růžové, do fialové a pak do modré. A ta oranžová tam k tomu moc nejde. Ale jako chápu, mě by se to taky nechtělo sundávat a kupovat nový brýle jenom kvůli tomu, aby mě ladil polep, takže chápu. A potom domino bílý gripy a má tady bar ends. Padáky do řídítek. To je jaký pěkný. Hele, říkám, ze začátku, když jsem tu motorku viděl, tak prostě se mi vůbec nelíbila. Nebyl jsem její fanoušek, byl jsem takový jako, že co to je, ne? A čím víc se na to koukám, tím více mě to prostě líbí. Je to fakt moc pěkný a za mě, kdyby tam nebyly ty oranžový brejle, jo, musím být trošku přísný, a tak bych tomu možná dal i větší hodnocení, ale za mě je to takový jako 8,5. Za mě to vypadá jako úplně luxusně, jako je to pěkný, je to moc pěkný, no, moc se mi to líbí. Do dnešního videa to bude všechno, pokud chcete další díl tady tohoto hodnocení, určitě dejte na video like, napište to když tak do komentáře a klidně můžete napsat vaše hodnocení do komentáře, jak byste ty motorky hodnotili vy. A pokud chcete, abych hodnotil i vaši motorku, musíte mě sledovat na mým Instagramu sebike_off a já tam zase hodím anketu a vy mi tam budete moct posílat fotky vašich motorek. Já zase něco navybírám náhodně a vrhneme se na to. Takže vidíme se u dalšího videa a zatím čau.